Umít kopita, vyčesat hřívu, osedlat a jet. Tak probíhá příprava na trénink středověkého divadla Traken, které se zabývá především rytířskými turnaji na koních, ale i kaskadérskou činností nebo trikovou jízdou první části tohoto našeho představení se dělají jakési dovednosti disciplíny, kde je úkolem rytířů nabírat třeba kroužek na dřevec, lukostřelba koně, uchopení poháru s vínem, samozřejmě všechno sválajícího koně. A v druhé části potom přichází ten samotný tyost, kde je úkolem rytířů zasáhnout přilbici nebo štít protivníka a také vyrazit ze sedla. Musíme umět jezdit a hrát, člověk prostě jako musí být schopen jako sedět na tom koni, Víst toho koně na 100% s jistotou a zároveň umět pracovat s tím publikem. Tady odjedu jednu disciplínu, postavím se a čekám, než odjede zbytek a teprve potom následuje další disciplína. A to je nejspíš to těžké, kdy jako udržet toho koně jako klidného, aby vydržel čekat a stát na jednom místě. Než začne samotné představení, koně musí být natrénovaní a připravení na všechny možné varianty, které je mohou při turnaji potkat. Nesmí se bát hluku, zbraní, se kterými se při představení pracuje, ozvučení nebo třeba vlajek. Dokonce jsme měli koně, který měl velmi velký problém ze začátku třeba s potleskem diváků, že divák začal tleskat, on ten kůň se z toho byl jako trochu vystrašený. Nicméně všechno jsme ho naučili, na všechno si ty koně zvyknou v tom finále. A potom, když ty koně vlastně by umí tyhle ty věci, na které my je připravujeme, tak pak začne samotný trénink toho turnaje, kdy teda jako každé divadelní představení musíme uh, nacvičit jako texty a tak dále, že, kde kdo kdy bude, jak kdy bude probíhat, jaká scéna. Souboj dobra se zlem stvárňují čtyři hlavní postavy panoš, přihlouplý bratranec a zlý Dejmor. Jak jsem říkal, jsem bohužel ten to stvárnění zla na zemi, ten nejhorší ze všech. Já jsem ten zlý rytíř Dejmor, který se snaží nějakým způsobem všechny prostě zbít, snaží se zvítězit za každou cenu, podepsat vlastní krví smlouvu s ďáblem. Já stvárňuji tu roli panoše Mojmíra, který je v ta role navíc a jsem v podstatě ta kladná role vedle princezny, kdy v podstatě Mým cílem je stát se rytířem. Na rytířský turnaj se můžete přijet podívat každý den od dvou hodin až do 1. září na hrad Bouzov. Představení se odehrává v parku před hradem. Kolbiště, na kterém vlastně ten rytířský turnaj probíhá, nebo tam, kde my ho předvádíme, tak tam v tom středověku ty rytířské turnaje skutečně probíhaly. Je to místo, kde se ten turnaj jako takový odehrával a to místo na nás dýchá jakousi Uh, jako si takovou nostalgii nebo něčím, něčím, co prostě je pro nás hrozně přitažlivé. Aneta Lindovská, Televize Morava.